Čus lidi, vítejte u dalšího unboxingu a dnes jsem si připravil pro vás, jak už jsem říkal, já hodně chodím nakupovat do Kauflandu a nedávno, je to asi měsíc, mi kolega v práci věnoval, jestli pamatujete, tak byla taková ta akce v létě, ty magnetky s těma strašidlama, ta velká mapa, dávalo se to potom na takovou velkou mapu, to byla taková ta letní akce loni v létě, dostal jsem nějaký magnetky, on mi věnoval několik vybalených, mělo by jich být teda ani asi 20, já jsem mi teda nepočítal, takže doufám, jakože snad budou zajímavý. A ještě bych chtěl krátce říct k tomuhle videu, jo, dneska to bude takový trošku kecací video, protože se chci ještě vyjádřit některým věcem, co jako do budoucna plánuju, a tady v dálce za mnou vidíte, co jsem si pro vás. Budeme zase řešit ty legendy, co se týče těch nálepek. Já už mám víceméně, mám všechno nalepené, chybí mi jedna nálepka, a to už bych měl s kolegama v práci, bych to měl dostat, by mi to měl dát, že to nepotřebuje. A něco teda vyměním a co zbyde, takže se nějak ještě domluvím na konci videa. Ještě jsem vám tady chtěl ukázat ještě Hvězdní války, tady mám za sebou. To byla taková ta kolekce tím filmům od Abramse, že Abrams vymyslel novou trilogii, takže to vycházelo 2019. Takhle to krásně zabalený, uvnitř máte těch 40, myslím, že 48 kartiček. Jo, mně se teďka nedávno prostě povedlo sehnat tu jednu poslední, tak jsem ji teďka nedávno sehnal, na, že to obchodilo, tak jsem našel kolegu nějakého z AUKEA, že nabízel asi 5 korun za kartičku, tak jsem si objednal 7 kartiček, které mi chyběly. A to bych vám teda chtěl ještě dneska ukázat. A vyjádřit se, co plánuju do budoucna a tak, a ještě k modelům a tak. Ale já bych to jako nezdržoval, půjdem se teda podívat na ty magnetky. Tak snad se vám to bude líbit. Tak tady jsou ty naše magnetky, to byla taková ta akce loni v létě, takový ty strašidelná mapa od Kauflandu, to tady vidíte to logo, tady je zase namalová nějaká změkoule, jsou naznačeny ty strašidla, které tady máte, ta magnetka vidíte, že stává 19,90 normálně, tady zase vidíte, že je tady napsáno, že vlastně složte si vaši mapu strašidel z celého světa a dávali to za každých 350 korun nákupu. A vlastně v jednom balíčku máte vlastně tu jednu magnetku z těch 48, anebo jste si ji mohli koupit za těch 19,90, ale bohužel, jak si tady jsou ještě stránky, ale ty už jsou nedostupné, protože ta akce byla loni v létě. Tuším, že to bylo ty 2 měsíce prázdní, kdy od června nebo od července do srpna, pak to snad protahoval ještě do září, nejsem si jistý, jo. Já jsem je dostal od kolegy, protože kolega, když si všim, že natáčím, tak ho napadlo, že by to mohlo zajímat. Já jich mám tady konkrétně 20, takže bychom se mohli podívat, co tady nás čeká. No, tam ty různý monstra. A tady konkrétně, jestli to bude dobře vidět, takže to je takzvaný šaman. Nevím teda, jaký je to místo, odkud to je. Tak to je teda ta jedna. A hned si je zbalíme další. A tady, co tady máme? To je nějaký šílený zlatokop. Jo, tady ho vidíte. Pak tady máme hned další, takže to už jsme zbalili celkem 3. Tak, tady máme Ogopogo. Zřejmě nějaký, já nevím, co to může být, nějaký hlavonožec nebo nějaká oslizlá potva, já nevím, já se v tom nevyznám. Ani nevím, odkud to je. Jo. Zatím teda dobrý, zatím jsme teda nešli žádnou stejnou. Jo, pak tady máme meteorit. To teda nechápu, jak někdo může meteorit použít jako příšeru, ale dobrý. No, takže zatím vidíte dobrý, ozbrojili jsme 4 a zatím máme jiný, takže tady máme další. Jo, to je Kamčatské údolí smrti.
tady máme další. To je, tak to máme. Aha, zase jinou. To je Mokele Blembe. Zajímavý. Zatím jsme teda nenašli videáku, nebo mumy, teda jako. A vidíte, zase jiná, čověče, to je nějaký, radši už nebudu ani číst, ale vypadá to zajímavě. Ani nevím, skrývete státu Kocourovi, se to opět líbí, jo. Ten nám tady chce asistovat. Takže tady máme zase další potvoru. Ninky Nanka. A hele. Takže zatím teda docela dobrý, co jsme tady rozbalili, jo. Málem bych tady zapomněl ještě na další, už se nám to rýsuje, jich teda 20. A zatím teda dobrý. Tady je nějaký Unlet. Imhotep, teda bůh Imhotep a Anubis. A Namnes, teda jako nevím teda, jestli jako tyhle ty lidi jsou jako strašidla, jako jo, ale když někdo jako egyptský bohy chce dávat jako strašidla, tak ať může, no. Bigfoota tady vidíte. To byl Bigfoot. Aby bylo takhle vidět. Já pak ještě udělám, že to zvětším a oddálím to, abyste je všechny viděli, jak je tady na Aranžu, abyste je viděli všechny, co tady máte. Já tady ještě udělám takhle pořádek, aby se mi jich tady víc vešlo. Zase šílený zatekop, ten se nám tady objevil podují, takže ho dám takhle na něj. Jo. Jakože jich je 20, to vidím, no. A tady je výjimečně jiný. Jo. Nějaký vulkánu. A vypadá to, že jsme na nule, že už máme teda poslední. Když teda jako nevím, jestli jich je 20, já to tady zkusím takhle zhodit. Tady to je ten, to vypadá jak nějaký tylové. Tady, abyste je všechny viděli, mělo by být teda asi 20 a toho zlatokopa máme dvakrát. Takže to vidíte, rozbalili jsme to relativně rychle. Některý ty potvory ani neznám, takže jako je to zajímavý. Takže já bych to teďka jako ukončil, to je zatím všechno a posuneme se teda nakonec. Tak jste viděli ty magnetky, doufám, že se vám to líbilo, já jsem vám to chtěl ukázat, co bylo loni v létě v Kauflandu, to byla taková ta akce s těma magnetkama, viděli jste je, nakonec jich nebylo 20, ale bylo jich 14, kolega mi to věnoval, protože toho měl doma hodně, a tak mi to věnoval, akorát teda asi je dám mámě, protože ona to sbírala a já si teda nejspíš nechám jednu, tu, co jsem měl stejnou. To byl ten strašidelný zlatokop. Tak to by bylo k magnetkám trošku zatím všechno a ještě jak jsem vám sliboval, co probereme.
Já jsem chtěl ještě krátce k tím legendám. Já už teda mám, jak jsem řekl, dolepeno, mě už chybí jedna nálepka, protože jsem domluvil s kolegyní, že mi ji teda má, že ji teda, že jsem ještě nosil důbežnický, když jsem měl nějaký nálepky teďka, tak jsem je tam obnášel, takže ona mi ji dá, protože by ji měla mít. A vy ostatní máte z těch, co mi vlastně, co tady zbyl, těch, jak jsem ukazal, jak jsem dal do svý skupiny těch přes 200 těch nálepek, tak napište mi do komentářů pod tohle video konkrétně, kterou tu nálepku byste chtěli, a já vám ji teda pošlu poštou. Jo. A ještě bych řekl, že teďka ta akce byla prodloužena do dneška do 20. Takže to album už nestálo těch 149 s tou kartou, ale bylo za 99 a ty nálepky prodávají za 4,90, což je libovka. A dále ještě, že byla vlastně loňský rok na podzim, byla tak, jak jsem vám ukázal, ta kolekce s těma hvězdnýma válkama. K tomu samozřejmě dávali tady ty brýle, že tam byly nějaký hry. Jo, zajímavý. A samozřejmě, já už jsem vám to ukazoval, tam jsou těch 48 kartiček, to bylo věnovaný vlastně tím filmům, no. Protože loni vyšel vlastně poslední díl, devátý díl ze vstup Skywalkera. Pak samozřejmě budeme pokračovat tady k tím miniaturám. To jsou ty státekové unboxing, jak jsem vám ukázal tady ten komunikátor, abyste ho viděli. A tady vlastně ještě ta bojská krychle. To budeme pokračovat, já jsem zajistil další miniatury. Měly by mi přijít, z těch šesti nám teda zbývají i ještě čtyři. S jednou je menší potíž, protože to je ten fázer, protože já čekám, a oni čekají na té stránce, že jsem to objednával na dotisk, takže by měl přijít někde v září, ale měli by teda přijít ještě tři, což by měl být ten Enterprise, ta původní loď, nějaký raketoplán a z nový generace Tricorder, ten originální. A dále jsem objevil plno zajímavých kolekcí od Eagle Mass, tam je 100 originálních modelů, z těch 5 originálních seriálů, a vlastně z originální filmu od prvního filmu do filmu Nemesis. O těch budu teda uvažovat, já se cíl píšu u sebe na svém profilu, ale budu uvažovat tam třeba na tom IGMASu mají třeba Enterprise, v ňáne teďka přesně měřítko, nevím kolik teďka zhruba to má čísel, ale dá se to tam koupit, je to velikánsky ozvučený model, který svítí, jsou tam různý vychytávky, takže ten se mě zajímá, protože do budoucna, tam to funguje v rámci paků, že vy si objednáte třeba do prvních 10 čísel za nějakou sníženou cenu a čím těch víc paků si objednáte, tak můžete mít třeba 30% slevu, když vám to pošlou třeba z Německa. Takže jako byste měli ušetřit. Samozřejmě nějaký ty modely z té originální kolekce naštěstí se objevily už nějaký pár tady u nás v Česku, sice je cena je tam kolem 6-7 stovek s tím časopisem, ale myslím, že by to bylo velmi zajímavý. Nebojte se, připravu další videa. Teďka mám objednanou kameru, která není sice tak dobrá možná rozlišově jako tadyto, jako tenhle ten mobil, akorát mi umožní natáčet to v různých úhlích, co tadyto mi neumožňuje a nebude takový práce s tou postprodukcí. Je ve státeku jsou různý témata, které jsou zajímavé, dají se zpracovat, je tam to hodně. Dokonce chystám i westernovou módu a další věci. A ještě, že budu chodit na nějaký akce i v rámci této doby. Hod si teda hod udělám antigenní test, že si vyberu třeba nějakou akci, že na ní teda půjdu a hod teda si nechám udělat zadanou test a budu tam s rouškou celý den. Ale budu moct to natočit a pro vás připravit. Takže je to hodně, co připravuju. Já vám to dám včas vidět na svém facebookovém profilu. Tam vždycky něco napíšu, co momentálně plánuju. Takže budete v obraze. Jo. A jak jsem říkal ještě o těch legendách, se krátce s ním vrátíme. Pokud chcete nějakou kartičku, napište mi to pod komentářem tohoto videa a napište mi tam adresu, jakou kartičku chcete, jakou tu kartičku nebo nálepku chcete, já vám ji zašlu. Nebudu to posílat po jednom, takže samozřejmě čím ji chcete víc. Je to blbý, stojí to 20. Takže to by bylo všechno. Tak čus. U dalšího unboxingu.